Uklidíme se tu, chlapi, pojďte sem do řady. Pojďte sem do řady, seďte se tady, prosím vás, pěkně takhle. Musím vás uvítat na Simově. Cíl závodu je vyhrát tady tu mapu. Jestli spadnete, tak jdete od začátku, budete u toho chytat velký rage a jdem. Takže, můžete odstartovat? 3, 2, 1, teď! F5 rychle. Kámo, já se cítím jak Blaze McQueen. Mě tady kámo bych si... Já si držet Včko, fíku. Kámo, a Smoke je ve vedení. Já jsem ve vedení, ty dobře. Jo. Bye, have a great time. Kdo to je? Nice. Ne, Becky, ne. To je vůbec. Ne. Jo, my už jdeme na druhou trať, koukám. No. Ne. A rychle Včko. Dobrý. Čuk! Počkej, kde... Ty se tady buguješ, ty vole? Jo, mě to taky zabilo. Mě to taky zabilo. Kuba se tady bugnul totiž v zemi. Ne, ale mě to taky zabilo. Ne, do píči! Nemluv prostě, prosím tě, tady u nás, fíku. Au, už mě to taky zabíjí. Do nás. Už se zabíjelo. Ale mě to taky zabilo. Jo. Já jsem první. Mě to zabilo! Jo, on najed na to, je úplně na mý obrazovce se tady bugujete v zemi. Jo, dobrý. Počkej, jak jste tam mám dostat zase? Musíš se vytvořit loď, vole. Teď sám, vole, já si jdu proti sobě. Mně se to buglo a spadl jsem. Já mě taky. Mě tady můj delfínek podporuje, kámo. Ne, nepodporuju. Já tady zase vidím, jako já bych byl dál, kdybych se nebugl do země, že? To asi úplně každý, Jadiku, jako, že tady ta výmluva asi nefunguje. Ne. Čau, mě zase něco zabí. Stýdně blokuje. Zase nesmíš jet pomalu. Čau. Nazdá, já jsem tady, vole. Já už jsem tady, vím, no. Tak seš tu ze mnou, vole. Už udělej ten skok! Nice! Ne, já jsem udělal. Ne, fíku, ty seš... Ne, mě to zabijá! Proč je tady prase uprostřed a jmenuje se Pí? Kámo, já jsem byl už vysoko. Ej, já vím, proč to zabijí, protože ty zpomalíš, jo. Jo, a jo, počkej, a jo. Five head. Prej, you are supposed to be going up, not down. To byl také kýpečka přišlo. Kámo, mě roustí prostě Minecraft. A kdo zapl toho, kdo klikal na to tlačítko don't click there, kámo, pro tam se tady píše co budu. Tyka se to strašně klačnu. Jo, nás to má víc triggerovat, co? Kdo tady to víc? Hoši, já to nastavím na A few moments later. Ne! Fíka taky stejně daleko. Jsi spadnul? Kuba spadnul? To je 20. Kuba asi spadnul. Kuba instant karma compilation bych řekl. Já jsem úplně nejdál. Co to bylo? Zavrater Distance 2 chunky, aby se to měl nejlepší. Pokud teďka spadl Kuba, tak já jsem první, že? Já jsem Pepega, já jsem spadnul taky. Já jsem spadl, vole, šašku. Já jsem spadnul. Počkej, fíku, počkej na mě. Ať budu kill myself. Hej, já teďka jsem super rozehral, chlapi, hej. Hej, chlapi, jdem na to. Čemu se jako ty sněž, Matěj? Já? Čemu se sněž do píči? No já se ptám jako čemu se sněž. Aha, tak jako by ničemu, no. Ničemu. Fíková mrtvá zase toho noobha. Au. To můj Minecraft skin je podle mě nejlepší. Jo. Ale můj Minecraft skin je bohužel. Nejlepší byl Erikův Minecraft skin z roku 2013. Jak to počmáral, ne? Taky to nebo robozy. Kluci, abych nebyl prostě. Nebo jak tam měl tu ofiru ve prostřed. Cože říkáš? jak měl ty modrý kraťasa tu zelenou mikinu, vole. Enjoy. O tom se nemluv. Kam šel? A to. Já už jsem konečně zpátky na Blue Eyes, ty vole. Kámo,
časy, když jste ještě Matěj hráli na notebookách. Ty vole, byli byli golden, ale. To jo, ej. Teď, kdyby si Kubav za ten notebook, za ten hajzl. Ticho, já jdu ultra tryhard chlapi teďka. Já myslím, že to někdy udělá, já myslím, že to tady někdy někdo udělá. Já myslím, že jsi spoknul v tom novou. Fuj. Až tam prostě Bob has been plenty, tyhle. Do píči, zas padnu zas. Ne, ale myslím, že by to hrál na touchpadu, kámo. Tak to by asi moc nehrál. Kámo. Já mám vždycky spadnu z toho Blue Ice hned, protože jdu po, jako opatrně a začnu cípat a pak spadnu. Kámo, ale jakoby globálové v CSku jsou, hrajou jenom na touchpadu. Fíku nasedej, Fíku nebo Matěj nasedejte jeden z vás ke mně. Počkej, já jdu, počkej, tak já jdu. No jeď. Já to jedu ve first person celou dobu. Fakt? Přece no. To je lepší. Ale ono to bylo, to šlo líp takhle. Tak já to zkusím first person teda no. Jo, jeďka zkusím ten třetí. Ono to jde možná o to, že když dáš tu změn, když si to změníš, tak ti to potom jakoby se ti jede líp, protože se to líp soustředíš. Tak kolikrát se tady rozjebu, ty vole, na tom tom skoku. Ale jeď, vole. I to tam zraní, tam dole, ty vole. Jak dole? Jsem ne, tak si tak. Ještě jeden pokus smouky. No, a mám ti ještě jeden, když tak. Dokadil jsem. Děkuji za informaci. Dáme nějaký dropper, Kubo, že bys sem sáhnul. Nechce takový to, jak máte, nechce takový ty pirátský lodě, jak máte ty dělat, přijde posledy ty jiný. To je teoreticky jako máme všichni origami, můžeme reálně na nějaký Hypixel. Třeba Build Wars, no ať z toho. To bylo mě bavili. Kámo, proč je to tady tak úzký? Tady je jeden jump. Ten dropper tak zahrál, ty vole. Kámo, proč jsou tady ty cesty už tak úzký, kurva, nahoře? Taky rozjet to! Ne! Ne, já jsem tam je pak jump z jednoho ice, Kubo, na konci. A to je těžký, jak svině. Ne! Já jsem byl tak daleko! Už jsi byl za tím jedním icem jumpem? Tady byl ice ze dvou. Jump ze dvou. Jo, tak to je pak ještě. Kamu, já jsem spadl tak moc dolů. Kurva, jsem pokazil. Jo, půjde. Ale dobrý, to ještě dám, tady je to naštěstí dobrý checkpoint celkem. Tady to je easy, Matěj, ještě, ale pak sem rozsekám, ti říkám. No, Erik to zaprdělí. Fakt? Jo. Počkej, já jsem za váma. No, tak jakože mírně. Matěj, já jsem nad váma. Ne, nejsem, vy jste přede mnou. Aj, zpěkně, Biggy. Vy jste dali ty díry. No, však já jsem to už dal asi 100krát, však já ti říkám, že tam nahoře je kámo mega těžký jumpy. Ty díry jsou ještě easy. Jsou, no. No tak jako díry jsem taky dal, že jo, jenom jako... Že jako teďka, že? No teďka jdeš jako ten velký obvor mapy a pak tam za chvíli bude jump kámo z jednoho bloku. A tam jsem skončil. Že to je tak těžký nebo co? Jo. Z jednoho bloku. Jo, a spadneš kámo třeba o 4 patra dolů. Jo tohle, jo takhle zje... Ne, to jsou dva.